A rozbíjej, šoty, šoty, aktivní boj! Oslovo přišel Marek Kajzy. To je ono, výborně. Pojď mu vrsto, pojď mu, udrž vašku. Pohodíte se a mluvte na sebe! Proč nemluvíte? Výborně, Kajze! To je ono! Úrazek, buď pevně nevrsto! Vajnou, vajnou, Marťas, hraj to vajnou! Rozbíjej se! Dovej, dovej, pojď k němu! Hej, devět! Devět, devět! A pojď k němu! Dobrá! Dada! Tam si stáhni záložníka k němu. Nebyl, nebyl, pojď hraj. Marťas, ty vždy zostaň za tím zadním, ne pre tým prvním, tam si tam nie je Lukáša. Poď. Poďte mu! Mavička! Já mu to vypíšu. Jo, dobře.
Nejdu, nejdu, nic se neděje, ale pojďte do pohybu, Reši, pořád přijde místo. Zase Šebo do pohybu, chtěj hrát. Ano, šoky, výborně. Nevadí, hej, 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 jdu. Adam. Dobrý. Adam hra noha hneď. Daj, daj, daj. Pojď jemu. Dobre hlava. Dobre, dobra, pojď. Ještě, pojď. Ještě, pojď. Ještě, pojď. Pojď, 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 poj
Dobrá, Adam. Můžeš? Můžeš? Filo, vyměň Lukáša. Filo, máš tu jiného Filipa? Vypadá. Kde máme nic? Odkaz vyhrát. Hey, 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 hey
Každý hráček. Hej, pojď, běhaj, Krišov, běhaj. Krišov, stovni, stovni. Hej, Luke, začít. Golman. Golman. Miša. Co je? Tak co, hej? No jo, přátelák. No, tak já jdu schválně sem, jo. Já jdu schválně sem. Ale tu tohle hlavičku je ale. Ale ne. Schválně jdu sem, nechceme. Pryč. Thank you.